dobře, právě včas. Vy přijít pro extra oblek. Co? Pan Lee vám ušít oblek na psání. Pojďte, budete feťáci. Vole, ty máš tetování. Ty taky, vole. Ne. Jak vypadá to moje, vole? Bezva, a co tam mám já? Vole, jak vypadá moje? Bezva, a co tam mám já, no? Vole, a co moje? Bezva, a co tam mám já? Vole, a co moje? Bezva, a co tam mám já? Co tam mám já? Vole, a jak vypadá to moje? Bezva, a co tam mám já? Vole, a jak vypadá to moje? Bezva, a co tam mám já? Vole, a jak vypadá moje? Bezva! Idioti! To jste tak blbí, nebo to jen hrajete? Ty tam máš, vole! Ty tam máš bezva! Kapito? Promiň. Promiň.